Francouzská výzva píše. Dnes obnovujeme činnost výjezdů, přebíráme kontrolu nad stránkami Národní rady, které byly zaplaceny na místo jméno. Nerespektovali nařízení a prohlásili se za vedení Národní rady. Jo, takže takhle. Levoboček, podepsán Levoboček, Opelka. Bově. No. Tak máte moje doklady, takže já toho... Kolega to řeší. Kolega, máte to poslední. To je standard úkol, který musíte znamenat. No. Musí něco, co jít nebo zaště. Pardon. Můžu se zeptat, co tady řešíte? Co tady bavím, co tady bavím, No, můžu se zeptat, co tady řešíte? Proč se potřebujete do toho? Protože mě to zajímá, protože se tady se Zdeňkem známe, s ostatníma taky. Obrátě se naše tiskovou mluvčí, no, ten je kompetentní sdělovat. Kdo je tiskový mluvčí? Kde ho najdu, jak se ho dovolám? V internetových stránkách Policie České republiky, určitě tahle informace bude. Zajímavý nápad, to bychom mohli zkusit hned. To jste měli zkusit. Já mám parkoviště. A tiskový mluvčí o tom něco ví? Asi by měl. Tady dobrá. Tak jo. 3, 2, 4, 0, 4, 5. Jo. A můžu se zeptat, pro koho pracujete? Nevidět, doufám. No. Skutečně dost. Vidět. A pro koho teda? Tak pro koho pracujete? No. Ale to my jsme taky.